Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny zpět na mém kanálu u dalšího dílu mého let's play kariéry v AO Tennis 2, kde se nacházíme stále ještě na Australian Open a nacházíme se před branami finále. Čeká nás finálová bitva a to rovnou bitva s jedním z vás, s jedním z členů kanálu a tím je Oliver Balážík, který se prokousal celým turnajem až do finále. Čili je to takový trochu hořko-sladký pocit, protože samozřejmě chci za každou cenu vyhrát. Tohle je obrovská příležitost získat první Grand Slam kariéry a rovnou Australian Open. Nicméně, pokud se mi to podaří, tak to bude znamenat, že jsem porazil právě jednoho z vás, jednoho z členů. Za jejich podporu jsem strašně moc vděčný. Takže věřím, že to bude, ale doufejme, zajímavá bitva. Oba do toho dáme maximum, tak uvidíme, jak to dopadne. Sešlo se to velice zajímavě. Semifinálová bitva s Kyrgiosem byla naprosto parádní. Totálně mě vyšťavila. Zrovna když natáčím, tak úplně nehorázné vedro a rylo se mě jako z konve, nervy pořádné. Zase jsem trošku chytal nervičky, už mě znáte přece jen, takže víte dobře. Tak uvidíme, co nám přinese finálová bitva o pořádné mraky peněz a o hromadu bodů. Dámy a pánové, finále je zde, naším soupeřem, tedy Oliver Baláži. Síla 82, má lepší výdrž, má podobnou rychlost jako já, je dost unaven. A co se týče úderů, má solidní forehand, ale slabý backhand. Já mám jak forehand, tak backhand poměrně výše a podání máme na podobné úrovni. Ale ta únava by měla být výrazně tedy v můj prospěch. Tak uvidíme. Dámy a pánové, pojďme na to. Finále Australian Open začíná. A je to tady. Finále Australian Open. A oba borci nastupují na kurt. Dočkám se prvního obrovského triumfu po zisku dvou menších trofejí. Jedna z ostravského turnaje a tu druhou už si ani nepamatuju, kde jsem získal. Ale také to byl nějaký menší turnaj. Teď jsme ale blízko blizoučko úspěchu masivnímu. Mimochodem tak nějak si uvědomuji, že jsem asi mnohokrát teďka říkal US Open místo Australian Open. Nevím, jestli v tomhle videu, ale minimálně možná v těch předchozích. Na US Open už dávno nejsme. Nervozita stoupá, dámy a pánové, snad jste připraveni, já ano. Oliver Baláži zdá se také. Je pořádně vyšší než já. A jdeme do boje, tak tady to máme. Oliver bude podávat, jako první. Pojďme začít pozitivně. Přes zelený úder, červený ho střídá, to není dobré. Pojďme na síť. Dobře. Načasování bylo dobré, i když ten úder samotný ne úplně, ale naštěstí to nešlo do autu. 0-15. Chybička při prvním podání. Pojďme blíže trošku. Ty vole, tak tomu se říká druhé podání. Wow. Při druhém podání takto to risknout a napálit to glajně takovou silou. OK. Dvě esa v řadě za sebou. Tak tři to naštěstí nebudou. Na to jeho podání si budeme muset dávat sakramentský pozor. Pojďme zkusit kraťas, zasíť klajně, to vypadá dobře, je to tam, bodík pro nás. Po 30. Začít breakem by byla naprostá paráda. Pojďme na síť. Dobrý, není to dobrý, ještě to stihnu, ale půjde to do autu. Tak, tady jsem si ubyl už jistý tím, že je to bod pro mě. A chybička, tak teď bacha.
Ať nezopakuje to druhé podání jako předtím. Pojďme si hlídat tu levou stranu. A tentokrát to bylo dobrý. Pojďme to vrátit zpátky. Ještě jednou, rozbíhá se opač... Čara! Ještě, že mi to poslal zpátky. Teď to chce kraťas. A nestihne ho. Schoda srovnáno 40-40. Dlouhá výměna. A co teď podání? Tentokrát to nebyla taková dělovka, ale... Následně jsem špatně zvolil stranu. Výhoda pro Olivera. A chybička. Jde do risku toho podání. Ale občas mu to vychází. Pojďme. Špatně. Běž. To bude out. To není out. Ale tohle už je out. Kdyby to nebylo červené, tak by to myslím letělo k lajně tohle, ale... Počkej, jak moc to bylo v autu? No ne moc, tohle prostě byl špatný úder. 1-0. Oliver si své podání podržel. Tak, teď je na čase zareagovat stejným způsobem při svém podání. Hlavně nedovolit žádný break takhle v úvodu zápasu. Teďka ve finále už můžeme... Ale tohle nemůžeme. Teďka ve finále musíme už ždímat tu naši energii. Prudkými údery, když bude potřeba. Protože už nemá smysl se teď nějak šetřit. Tohle je poslední zápas tohoto turnaje. A tady jde o vše. Ty vole. Pěkně mě prohnal. Pěkně růžek, ale opět dobrý return. Ty vole. Kraťas, to víme, že fungovalo. A teď se odkryje a budu mít pohodový míček, jenomže to bychom musel trefit, že ano? 40-15 a je tu hnedka breakball. A je tu eso. To zvnějšku lízlo tu čáru, jestli jsem viděl dobře. Hodně natěsno a pojďme to zkusit opakovat ještě jednou. Tentokrát už ne. Hlavně klid. Síť. Ale ne. Nezbývá mi nic jiného než challenge a... Byl to out. 2-0. 2-0. Hnedka okamžitě po startu zápasu je tady break. To není vůbec dobrý úvod utkání. Takhle brzo se dostat pod tlak. A dvojchyba, dobře. Pojďme navázat a rebreak. Další chyba, 3 špatná podání v řadě za sebou. Že bychom měli premiérovou dvojchybu? Ne, nestane se. Teďka prudký úder. Parádní topspin, silný, nechytatelná rána. 30-0. Pozor, běž ale, proč se vrací zpátky pořád? Co to je? Jsem se praštil do hlavy někde mimo záběr, nebo co ten tenista teď předváděl tam? Úplně nesmyslně pobíhala, kličkovala, vůbec se nedalo vládat a... 30-15. Stále je to dobré, 30-15. Klajně, pěkně. Parádní úder. Ty vole, teď prudce, ale červená ne, ale to stačí. Stačí to, když to nedáte moc glejně, tak i ta červená tam prostě půjde. A to jsme potřebovali. Tak podobná situace jako před chvíli. 40-15 tentokrát pro mě při Oliverově podání. Šance na rebreak. Teď. Málo, ale stačilo to.
Uf, tak snižujeme na 1-2 a půjdeme podávat. Máme šanci srovnat. Hleder ukazuje, že je ve finále právem a... Co děláš? A ještě to byl čistý míček, podle mě out. To bylo divné, ten můj tenista úplně byl zaseknutý, vůbec se nehýbal a pak najednou na poslední chvíli takový divný úder udělal, ale skončilo to dobře. Dobře, tohle už ale dobře neskončilo, to měl být kraťas, pokud jste si nevšimli. Mělo to od něj daleko. Ty vole. Ou, běž. Ještě to nebylo na smeč naštěstí, takže se ta výměna sklidní a my to pojďme rovnou takhle zkusit zkrátit. Je to tam! Vysoký míč. Oliver nedosáhl na smeč. 30-15. Quiet please, utište se diváci. Začínáte příliš štěbetat. Můžeme zase zkusit takto a do rušku, proběhni se a teďka prudce, yes! No, rozběhali jsme ho, prohnali různými údery a teďka pojďme, nebude to SO a tohle bude ale out. Podání bylo solidní a srovnáváme na 2-2. Tak to nejhorší jsme odvrátili a můžeme se teď trošku uklidnit. Oliver podává. A to víme vždy, že je nebezpečné. Lajna. Teďka mi sjel prs analogu. Mám, jsem se svlíkl ten klobouček z toho analogu, který tam mám. Ty vole! Zbytečné. ESO, nečekaně, 205 km v hodině. To byl dobrý return a pojďme to dát na druhou stranu, dobře. Oba jsme na síti teď. Ty vole. Co to bylo? Proč se sekl? Co to byl za breakdance? Šel po míči, sekl se a pak se jako snažil ještě natáhnout. Dobře no, tak takhle se ty míče asi nechytají. 15-40. Yes. Bylo to těsně k té základní čáře, ale bylo to dobrý. 30-40 za stavu 2-2. Špatně. Dobře. Ty vole, to jsem nějak ze země úplně sbíral. Divně letěl ten míček a bohužel skončil v síti 3-2. Ty vole, uf, ne, teď jsem se řekl, že jsem ztratil své podání, podával Oliver. Je to dobrý. Není to dobrý, že prohrávám, ale je to dobrý, že jsem neztratil podání, to by bylo mnohem horší. Teď teprve podávám. A podávám dobře. Je tu ESO. 2-3 na ESA. A možná blízko druhé bylo. Tak zkusíme na opačnou stranu, ale nedopadlo to... K tomu nemám asi co dodat. Asi to bude chtít řízko pauzu. Bacha na ty červené údery. Tentokrát to vyšlo, ale věčně to vycházet nebude. Dobré podání.
40-15. Ještě ESO by to chtělo další, nebude to ESO. Pojď. To mělo jít prudce teďka, ne lobem. Ale yes. 40-15. Ne, tak jen vyhraný pro mě. Byl jsem o míček pozadu. Srovnáváme na 3-3 a na podání jde znovu Oliver. Otevřené. A je to tam. Tisíciprocentní soustředění. Teďka by bylo důležité, pokud by se mu podařilo vzít podání. Dobře. Ještě na opačnou stranu. Yes, na tohle už nedosáhne. Překvapivě, i když to bylo červené, tak to nešlo do sítě ten kraťas, což se většinou stává. Tohle ale je out, takže... Karma. 7-3 na nevinucené chyby pro mě. Bohužel, pro mě. Pozor, pojďme si dát pauzu, začíná to nevypadat úplně dobře. Tak, tradičně. Pojíst, popít, promasírovat a hop zpátky na kurt. Mám nějakou díru, tyhle, v té ruce. Nebo nějaké hodně divné znamínko, rozplizle, to by si měl nechat zkontrolovat, kámo. Pojď. Tady to nesmíte takové míče zkazit. 40-30, pojďme na to, breakball. Bacha, dopředu. Yes! Je to naše, bereme Oliverovi podání a dostáváme se do vedení 4-3. Teďka to podání musíme udržet. Za každou cenu. Nové míčky rovnou při našem podání a pojďme na to. Nevím, jestli to má vliv, ty nové míčky nějak. Zase, že to lítá trošku jinak. A to je špatné. Ty vole, že jsem to ty vole! Běž! To snad ne. Tak to byla neskutečná výměna. A podívejte se na ten skok Olivera. Proč to neodpálil? Teď jsem to stíhal, ten míček. Škoda, ale výměna parádní. Malé meso. Nestíhám to teď. Yes. Tentokrát to byl dobrý nápad, to poslat jakoby krátce směrem dovnitř kurtu. Ale ne. Dvojchyba. 30-15, nebo 15-30. Dobře. Šel jsem na síť pro jistotu to pokryt. Ale nestihl to vybrat. Po 30. Pojď teď na síť. Yes! 40-30. Tyhle, zhoršilo se mi to podání, teďka to nemůžu prostě trefit ani trochu přesně, jde to od těch čar úplně kilometr doleva nebo kilometr doprava, ale tohle vypadá dobře, to bude out, to není out. Yes!
Yes. Ty vole, teď jsem udělal trošku moc pohyb vpřed, tam to bylo nebezpečné, ale ještě jsem to zvolil nějak reflexivně poslal pryč. A je to tam 5-3. Oliver Baláži podává. Jsme blízko, blizoučko. To nemá smysl zkoušet ani jastřábí oko, to šlo vidět. Velice dobře. A tohle ještě lépe. 0,30. Dobře. Trefím to někdy do kurtu ještě jedno, ještě v tomhle zápase. 0,40. Wow. Dobře, tak Oliver se schopil. Tohle byla naprosto jednoznačná hra. 5-4, ale stále jsem o krůček blíže. Jdeme podávat na vítězství. Hlavně zachovat chladnou hlavu. A pořádně se nacpat před tím, než se na to vrhneme. Takže si prodloužíme tu pauzu, Oliver ustává, ale my si dáme řízek a... Panáka Slivovice na kuráž. Teď to bude potřeba. 5-4. Podáváme na vítězství na Grand Slamovém turnaji. Nohy už asi odcházejí, ale ještě to musí vydržet. Byl nějaký divný výraz. Jsem se tvářil, jak nevím, jak by měl přijít infarkt. Pojďme na to. Dobré podání, ale zprasený úder potom. Síť. Yes! První krůček správnou nohou. Směrem k té vysněné trofeji. Yes! 30-0. Teď jsou, pojďme to tam fouknout. Ne, ale dobré podání. Teďka můžu znovu na síť a znova to dopadne dobře. 40-0. Máme tu matchball. Championship ball. Držte palce. To bylo jasné. To letělo parádně. Kousek scházel. Pojďme na tělo a prudce. To se nepovedlo moc prudce. Teď! Je to tam! Je to naše! Je to doma! Přepište jejiny, Molda vítězí na Grand Slamu! Retardovaný tenista se dočkal historického úspěchu a to už nám nikdo neodpáře. Další parádní souboj, ale vítězíme 6-4. Stáváme se šampionem na Australian Open. Obrovská radost, doufám, že trofej uvidíme. Tady to máme. Tak ještě sportovní gratulace. Čest. Ale tohle je nádherný pohled. Dámy a pánové, máme to doma. Vítězíme na Australian Open, první Grand Slam kariéry je náš. Yes. No a ještě. Finální tisková konference, která nemůže být jiná než veselá, úsměv od ucha k uchu, i kdyby se mě ptali na cokoliv, trofej tady máme před sebou, přímo představíme ji novinářům zblízka. Gratulujeme k vítězství, co budeš dělat dále? Je důležité si užít tento moment, ale je také na čase pracovat tvrdě dále na další turnaj, vyhrát další a ten další po něm. Stále si ještě užívám ten moment,
party s přáteli a s mým týmem je můj první a hlavní cíl. Jsem nadšený, šťastný a určitě to půjdu oslavit. Jasně, tohle prostě člověk aspoň krátce musí oslavit. Tohle se může podařit třeba jenom jednou za život, takže určitě to oslavíme, ale nejenom s přáteli, ale i s mým týmem a s trenéry a tak dále, s fyzioterapeutkou, takže se všemi musí to být. Co plánuješ dělat po téhle tiskové konferenci? Plánuju se vrátit do hotelu a odpočinout si. Slyšel jsem, že tady je masivní party ve městě, takže půjdu tam. Nepotřebuju odpočívat. Možná se vrátím na kurt a zlepším svou techniku pro další zápas. Do ledové sprchy skočím. A nebo dobré jídlo a dobrý spánek, ať jsem připraven. Prostě půjdu na hotel a odpočinu si. A potom můžeme slavit a potom se můžeme připravovat na další turné. Měl jsi dostatek času ve svém kalendáři, aby si mohl se podívat také na nějaké zajímavá místa během toho cestování. Koncentroval jsem se tvrdě na tenis, ale měl jsem pár dnů, kdy jsem se mohl podívat i po okolí. Nerad opouštím můj hotelovou místnost, miluju tohle město, je tady tolik věcí, které můžete vidět a dělat. Dokonce si téměř přeju, abych nehrál, abych toho mohl vidět více. Ne, tohle je tenis, nejsem tady pro zábavu, jsem tady pro práci. Ano, koncentroval jsem se na tenis, ale trochu času jsem si udělal, abych se tady porozhlédl. Ty tiskové konference mi v tom EU Tennis připadají většinou velice dobré, třeba lepší než ve FIFA, a dobře reagují na to, co se stalo, na to, co se děje, a zajímavé otázky. A tady to je. Ano. No to víš, že ano. To je pořádný macek než ty mini trofeje, které tam máme, ačkoliv je mohl postavit trošku lépe a ne tu velkou dát před tu malou, tak aby nešla vidět, jak kdybych se za ní styděl, to určitě ne. Ale vypadá to, že se ani nepřehoupneme na další level i přesto, že jsme zvítězili na turnaji. Ale to je úplně jedno, dostal jsem novou zprávu. Smíšené reakce na mou tiskovou konferenci, to je mi úplně ukradené. To je mi úplně ukradené, tady to máme ještě potvrzeno, vítězství na Australian Open 2023 a poskočení na 7. místo ve světovém žebříčku a Vavrinka s Djokovicem za mnou, před námi Kachanov, Kyrgios, Zverev, hrbatý tým a Rafael Nadal. A pojďme se podívat, 4 miliony 899 tisíc na našem kontě, to ale zmizí velice rychle a snadno. 2000 bodů jsme získali, tím jsme víc než zdvojnásobili počet bodů, které jsme měli, protože máme 3837, 4 miliony celkem prize money plus teda prachy od sponzorů, takže celkem jsme na téměř 5 milionech. On mi ukradl pohár! Vidíte tu trofu? Co? Ten hajzl to prodal? Tak to ne teda. On mi ukradl mou trofej. Nebo že by byla, že by mi nedali nějakou repliku a musím to vrátit, já nevím, po 3 dnech zpátky. To se myslím, že ne, že možná ten originál tam možná zůstává, ale že minimálně repliku by ten hráč měl dostat. Každopádně asi prodal, někde to střelil do bazaru a teďka bude tvrdit, že to někde poslal na leštění. No, tak budu muset dávat pozor na mého manažera. Tady to máme, tady ty nabídky sponzorů. Chipsy, Vegemite, Lavazza, to sponzor, kterého budete znát. Třeba i z Formule 1, pokud sledujete. Sponzor tuším Latifiho a Williamsu. A je zajímavé, že tady v téhle hře většinou, když je něco takového ve hře, tak to jsou vymyšlení sponzoři, a tady jsou někteří i reální. Takže to je fajn, že to tady je. Myslím si, že ta Lavazza je velice zajímavá, velice pohodová, výrazně lepší než Jackovy chipsy, Jackovy hranolky, takže pojďme zvolit, bude to určitě výrazné vylepšení finanční, no a skutečně skoro 5 mega. No a tady to máme. Pojďme tady investovat a uvidíme, jak rychle nám to zmizí, jak rychle ty prachy utečou z našeho konta, tak určitě podání, pojďme zlepšit aspoň 2-3 bodíky. Top spinové podání nevyužívám, to není tolik potřeba. Forehand zlepšit, top spinový forehand zlepšit, slice, můžem, to je levné.
můžem to trošku zvednout, ale backendy určitě půjdou nahoru, backendy určitě půjdou nahoru, je ten slice, protože je to levné a nám to trošku celkově zlepší toho tenistu. Dropshot a lob už zvednout lépe nemůžeme, protože tam jsme na maximu, volej určitě ano, a tak pojďme ještě ty backendy, pojďme i normální údery, pojďme ještě jednou to podání dostat na 90 a to sliceované podání, to je také levné, takže to můžeme zvednout. Tak myslím, že jsme investovali velice, velice solidně. Ještě to podání na 91, to by mohla být paráda. A forehandový topspin, který využívám nejčastěji, jsem si tréninkem vymakal hodně, hodně vysoko. Takže tam máme stále ještě celkem rezervu, takže tam to fouknem. A tady to máme. Rázem jsme opět chudí jak kostelní myš. Z 5 milionů máme na kontě 15 tisíc, ale tohle je dramatická změna k lepšímu, si myslím. A doufejme, že to půjde na kurtu poznat. Každopádně potvrdíme to, není cesty zpět. A hlavně to podání a ten forehandový topspin i ty backendy jsou velice, velice solidní. Yes! Tak, není času na zbyt. Oslavy jsou za námi, ale musíme se vrhnout zpět do akce, zpět k tvrdé práci, odmakat si to na tréninku, získat nějaké ty zkušenosti, protože jsme blízko zisku dalšího levelu a potřebujeme i ty hlavní atributy trošku zvednout, kromě těch jednotlivých typů úderů. No a tentokrát trénujeme tedy kraťas za síť, protože tam už jsme dosáhli toho stropu a už se nemůžeme zlepšit, teď to moc nevycházelo, ale je to dobrý. Tak, kam to fouknout? Síla, rychlost podání, výdrž, rychlost, vždycky stejná otázka a nikdy stejně nevím, kam to fouknout. Co je důležité? Určitě rychlost podání bude důležitá. Pojďme to tentokrát, jak to nikdy nedělám, pojďme tentokrát vše fouknout do jednoho. Trošku té výdrže možná ještě, ne, kašleme to, dáme to všechno na podání. Pojďme to zlepšit takto. No a máme tady Indian Wells v Americe a v prvním kole nás čeká Szymanski. Tak uvidíme, jak se s ním poradíme nebo neporadíme a vítězíme 6-2, čili stoupili jsme do turnaje dobře a naším dalším soupeřem Romero, s ním jsme se už myslím setkali, mám pocit Kokinakis, tady je také Grgič, Cilic Müller a Michal Hlavatý bohužel vypadl, my pojďme tedy na další utkání a i tentokrát vítězíme 6-2 a získáváme nějaké ty drobné zkušenosti. Kichikawa, nenasazený japonský borec a ten už si s námi poradil. Po 45 minutách prohráváme 3-6 a naše cesta na Indian Wells skončí, ale nějaké ty bodíky, zkušenosti i penízky tímto získáme. Vítězem se stal Kachanov, ve finále porazil Kyrgiosa, pěkný pohár celkem, zajímavá trofej, ačkoliv nejsem si jistý, jestli je reálná. Jestli na to mají licenci, ale vypadá zajímavě. Držíme stále 7. flek a když se podíváme, jak to vypadá, tak nadal 12700. Tým 6700, tady už jsou potom celkem velké skoky mezi jednotlivými posty, tam se to mění v podstatě většinou jenom na Grand Slamech, protože na těch jiných turnajích těch bodů není tolik, aby ty změny byly takové třeba zásadnější. Takže tady to máme, Pavel Varga, nejlepší z členů kanálu, a pojďme si to vyfiltrovat, teďka jsme hráli dlouho turné, takže jsme se nemohli úplně podívat, jak jste na tom vy. Takže mrknem na to, Pavel Varga, Michal Hlavatý 29, Lukáš Roško, Patrik Sedláček 56, Štěpán Kolínek 94, Kamil Závodný, Tomáš Berdych 252, ten neustále klesá dolů, jak stárne, Kristián Havránek, Luděk Macháček, Matyáš Pochorný, Rudolf Bayer, Jakub Kuča, Pepa Holec a to je, mám pocit, vše. Jan Mertlík ještě 998, Milan Tejmer také 1054. No a to je vše, co se týče České republiky a co se týče Slovenska. Tam za malou chvíli procestujeme přes to menu a už bych tam měl být a šup. No tak, tady to máme. Oliver Baláži 18. Solidní porci bodů získal na Australian Open. Timotej Týmko 88, Patrik Kovář 300, Alex Debrecký 557. Máme tu sponzorské nabídky, ale žádná není lepší než ta, kterou máme aktuálně od Easy Sportu, takže zůstáváme věrní našemu současnému sponzorovi, navíc tím dostaneme drobnou odměnu právě za tu věrnost.
7000 aspoň, ale fajn. No a na našem dalším turnaji na Miami Open končíme už ve druhém kole, porazil nás Norgjerde, ale nevadí, bylo to pouze v rámci tréninku, řekněme, takže nemusíme brečet a pokračujeme dále směrem zase zpět do Evropy, kde nás brzo čeká Roland Garros ve Francii. Tak dámy a pánové, propadli jsme se trošičku v žebříčku na 9. místo. Pár nezdarů na některých turnajích menších, ale nedá se nic dělat. Teď nás ale čeká to, na co jsme se těšili a na co jsme čekali. Paříž, Francie a Roland Garros tedy. Čili vrhneme se na to, další Grand Slam před námi. A další, doufejme, co nejlepší výkony v našem podání. Tentokrát už s drobnými změnami k lepšímu. Ještě pojďme na ty skilly a utratit ty vydělané peníze, které jsme získali. Měli bychom zlepšit ty lobby a kraťasy, které jsem v tréninku, jak vidíte, navýšil, takže můžu teď do nich investovat a můžeme tam fouknout nějaké ty penízky, jinak tady asi už na nic moc nemáme, ale jo, ještě ano, ten slice backend tam můžeme dát. A co třeba backend, normální backend, topspinový a zbytek ještě dáme do toho lobu a jsme opět úplně švorc, ale začíná to vypadat velice dobře s námi. A tady to je rozlosování Roland Garros, naším prvním soupeřem je nenasazený Smolak. A tady vidíte i další dvojice, Djokovic Peiris. Uvidíme, kde máme Nadala a koho potká Kachanov, Danielov. Budeme samozřejmě doufat, že ti největší soupeři také pokud možno odpadnou. Patrik Sedláček, Česká bitva Veselý, Pavlásek, Monfils, Deminaur, Papirin, Zverev, čtvrtý nasazený s Taylorem. Stále nikde nevidím Nadala, buď jsem slepý, anebo tam ještě nebyl a teprve bude tady tým. Lukáš Roško, Michal Hlavatý, Suzuki Kašahara, Hrbatý, Pavel Varga, Kokinakis, Glas, Mary, Oliver Baláž, ještě pan Kolínek ve vzájemném souboji hnedka v prvním kole, Kyrgios a Kop a Nadala stále nikde nevidím. Aha, ten je tady a ten hnedka vypadl v prvním kole. Tak to je naprostá paráda, protože to je obrovská bodová ztráta pro něj. Vypadnou hnedka v prvním kole, tak proto jsem ho neviděl, to jsem si nevšiml, že byl hnedka úplně nahoře v první sekci. Nadal tedy vyřazen Grgičem, no a my jsme v sekci 2, aha ne, tak nevšiml jsem si ho, protože my jsme v sekci 2 a jel jsem dolů, takže v sekci 2 jedna jsem ani nebyl. To jen tak mimochodem, ale teď už vzhůru do boje a pojďme se podívat na něj. 68, vyrovnaný ve všem, špatná forma. Také dost unaven, my jsme se zvedli, zlepšili, ale tu formu také nemáme moc dobrou, což je škoda, ale jak vidíte, celkově to vypadá dobře. Je to tady. Máme tady změnu povrchu, tentokrát nás čeká Antuka. Máme se na co těšit, tak doufejme, že stoupíme do turné pozitivně a co nejúspěšněji. Teďka před Roland Garros se nám příliš nedařilo, nějakých větších úspěchů jsme nedosáhli. Od té doby, co jsme zvítězili na Australian Open, tak uvidíme, co tedy zde. Pojďme zvolit hlavu, jak už je zvykem. A Smolák zvítězil a volí si příjem, budeme tedy podávat, nemám s tím problém, aspoň se vyhnu soupeřovým esům, které určitě nevyhnutelně přijdou. Ale pojďme na to, dámy a pánové, utkání začíná nám Roland Garros, French Open a začíná chybným prvním poraním, druhé už bylo lepší, pojďme na to. Bude taky trošku času si zvyknout na tu Antuku, tohle bylo solidní, ale od soupeře také a tohle končí v síti, tak nezačínáme moc dobře. To bylo natěsno, než to dopadlo. A out, uf. No, začínat 0-30 by nebylo dobré. Pojďme zkusit do růžku to tam naprat. No, upřímně se mi nezdá moc, že by se nám to podání zlepšilo, když jsme investovali úplně brutálně, jak do podání, tak do jeho rychlosti. Tím mi to připadá více mi úplně stejné jako předtím. Možná se mi to zdá, každopádně prohrávám při svém podání. Smolák zatím drží velice dobře, ale zradili ho vlastní chyby zatím.
Po 30. Teď jsem tu sílu nenatáhl úplně, takže těžko říct. A teďka v ruce. A dobře. Musíme bojovat o ten první gem. Tohle už bylo trošku lepší. Přesto nic moc. Yes! Tohle byl ale pěkný úder. A gem nakonec zakončujeme vítězně. To byl divný úder. Zase out. To má velice často ve zvyku posílat to na tu levou stranu. Do autu. Tak doufejme, že v tom bude pokračovat. Už jsem tam viděl eso. Trošku pozdní reakce mého tenisty, ale budíš. Pojďme na síť. Načasoval jsem to ideálně, ale nakonec by to stejně mělo dobře dopadnout. 30-0. Chybička se vloudila. Ty vole, to udělal parádně a teďka nevěděl, kde má ten míč. A já jsem teďka dal špatný úder. Super. A teďka je na síti a nevšiml jsem si toho. Ještě to ale stihnu. Nějak zahrát. To měl být lob a nebyl to lob. Teď to má být lob a konečně je to lob. To je šílená výměna, ale tady to nemám šanci zvládnout. Neskutečný úder. Tak to bylo podivné. Ale zkazil jsem si to sám. Tohle už bylo poznání lepší. Breakball číslo 1. A chybička při prvním podání. Bude nasledovat i druhá? Nebo ne? Ne. Pojďme ale kupředu. Nebude to potřeba. Stačilo to takto. 2-0 a bereme mu podání. 30-40 a breakball i na straně soupeře. Který se teď dost zlepšil. Výměny s ním jsou nepříjemné a tohle bude out, nebude to out. Srovnáváme. Máme tu schodu. Pojďme to dotáhnout do úspěšného konce. A pojďme na síť. Dobře. Párkrát se mi to nepovedlo, tentokrát. Ano. Podání bohužel není tak dobré, jak jsem myslel. Doufal jsem, že ta změna bude trošku citelnější. Ale nevadí, celkově tam nějaký progres je znát trošku, i když nám Smolák dává celkem zabrat v těch výměnách. Ale tohle už nezvládne a ujímáme se vedení 3-0. Tak to byla luxusní trefa. Smolák to stále nezdává, 30-30. Ale musíme to zvládnout. A co nejrychleji, ať se příliš neunavíme. Je to tam. Dobrý míč. No a je to tady. Smolák se snažil sice vzdorovat, občas byl nepříjemný, ale blíží se konec utkání. První chyba při jeho podání. Dvou chybou to neskončí, je tady jeho eso. To nesmí chybět v žádném zápase. Tak co teď? Uzavřeme to, zase první chyba při prvním podání a zase eso v druhém podání, co? Nedivil bych se vůbec. Tentokrát se tak nestane.
Tentokrát se tak nestane. A my máme šanci vrazit kupředu, ale zprasil jsem to. A tohle byl ale solidní úder a ještě lepší úder našeho soupeře a nedokázal jsem na to vůbec zareagovat, když jsem měl úder zmáčknutý. Tenista to měl na parku, stále bojuje Smolák. Zase chyba při prvním podání, to je non-stop celý zápas. Neuvěřitelné. A zase eso. To je ještě... více neuvěřitelné. Co k tomu dodat? Schoda? Pojďme trošku agresivněji na něj, třeba to bude platit. Ne, nedaří se teďka. I když tohle nebylo špatné, když zase čára. Strašně dlouhé veškeré ty výměny s ním a dělám co dělám a teďka se zase ani nepodařilo odpálit ten míček. A zbytečně tady ztrácíme a plýtváme síly a energii, kterou budeme potřebovat do těch dalších zápasů. A samozřejmě jako vždycky první chybné podání našeho soupeře. To je specialista na to zkažené první podání. Dobře. Tak to je trošku teatrální gesto, chlapče. To by si mohl odpustit přece jenom, to asi diváci nebudou možná z toho nadšení úplně. Je za stavu 5-0 po té, co jsem stáhnul výhodu na schodu. Tam začne skákat a padat k zemi radostí. A Smolák pokračuje dalšími esy. Naprosto nechytatelné a jedno. Proti jak slabému soupeři hrajete, prostě ta esa nejdou vybrat, když to tam vždycky trefí. A tentokrát opět stejná situace, neuvěřitelná radost. Třetí schoda. Je to nekonečné. Ne a ne Smoláka zlomit a porazit. Já už nemůžu. Ukončete prosím někdo toto trápení. Tak povede se to tentokrát při mém podání. Smolák zvítězil v předchozím gemu a teď tady máme další matchball, tentokrát při mém podání. Dokážu to konečně dotáhnout do úspěšného konce. Tohle už vypadá nadějně a je to tam. I když se to nezdá, tak to bylo velice náročné první utkání. Ale naštěstí je za námi a je za námi úspěšně. Naše cesta na Roland Garros doufejme teprve začíná a jen tak brzy neskončí. No a dámy a pánové, pro dnešek to bude vše před druhým kolem, kdy nás čeká Cruz. Se rozloučíme, já vám poděkuji za vaši pozornost, hoďte like, pokud se vám video líbilo, pište do komentů, co říkáte na zisk první trofeje z Roland Garros, co to kecám, na zisk první trofeje z Grand Slamu a sice na Australian Open. Roland Garros, doufejme, že bychom tam nějakou mohli přidat, vůbec bych se nezlobil, Nadal nám vypadl, Djokovic tady stále zůstává a řada dalších, ale ten nejtěžší soupeř je ze hry venku opět, takže paráda, teďka se mu vůbec nedaří v poslední době, tak uvidíme, jak na tom budeme my. Já se s vámi loučím, mějte se krásně a brzy naviděnou, naslyšenou.